Tak tohle je náš dům a je v něm všechno, co mám ráda. Lednička, spižírna, mrazák, ale hlavně knížky o dietách s vrstvou prachu. A už na začátek pro vás mám jako takový moudro. Při vaření s Halinou všichni rychle nakynou. U Haliny v kuchyni. Velikonoce. No poběž, Bobíčku. Za chvilinku přijdeš to a budeš slavnej. No, hodnej pejsek. Na drátě Halina. Halino, 4 psy už zase. Cože? Heděli, že nevíš. No jenom 4 tenhle týden. Halino, teď mi volali z útulku, jestli se tohle provalí, že ty zázraky děláš. Tak šetři mne. No to chápeš to? Každej Číňan dobře ví. Nejlepší jsou řízky psí. Bože. No. Halino, víš co, strci ty svoje moudra. Musím letět, čau. Neskut. Režise. Scéna Halina smaží maso, ready? Se stydím. Hali, klid, tohle není žádný Oscarovej snímek, bože můj. Přepněte mi to na kameru 3 a Hali řekni něco chytrýho. Akce. Je jen málo věcí, za který děkuju Bohu. A jednou z nich je širokoúhlej obraz. Skvělý, teď trochu rejpni do toho řízku, jo? Stop! Co to má, pane bože, znamená? To může být, já nikoho nečekám. Vyřiď si to a vrať se na scénu, za chvilku jsou tady exkluzivní hosté. Tady spolek na ochranu zvířat, mohli bychom paní Pavlovská. U Haliny v kuchyni. Nakonec to všechno dejte do trouby a pokud chcete ušetřit, tak ji vlastně ani nemusíte zapínat. Představte si, že tenhle recept je až z Číny. No a já znám takový přísloví čínský. Daruješ-li člověku rybu, nakrmíš ho na den. Naučíš-li ho lovit, dáš mu potravu na celý život. Aby mě vystačila jedna ryba na den, tak jsem zvědavá, kdo mě naučí vylovit velrybu. Už jsem hodí, zase hodí, někdo leze. Dejte vejce malovaný. Malovaný. To se mi se zdá. Ahoj, ahoj, zase nějaká pomocná škola. No jo. Dítičko. Z benzínky, tohle. Tady takovej dáreček. Díky. Bože, jste dneska nějaký divný. No my a jsme... A takový rozmrzelý, no jsme se stavovali v útulku. Nám se ztratil Bobík a oni volali, že ho našli. To dobře dopadlo. My tam přijeli a oni řekli, že ho někdo ukradl. Ježiš, no. Tak to stačí, jo, tak jdeme jíst. Honem, honem, pojďte, nezdržujte se. To se pozná dobrý víno. To výborný. Pro vás to nejlepší. Musí být drahý. Speciální šato chrabisa. Neboli krabicový víno s lidí do flašky. Výborný. Aha. Tak to byl připitek. Vynikající. A já běžím dovařit toho psa. Toho. Psa, to se jsem se přeřekla. To se mi občas stává, když jsem hladová, jako třeba teď. A občas mám i kanibalský sklony. A když mám v ruce nůž, tak to já se občas bojím sama sebe. Protože já jako nevím, co udělám. Já bych byla schopna zabíjet. U Haliny v kuchyni. Hraješ rád hry? Nenávidím je. No skvěle, tak to si rovnou jednu zahrajem. Bože. Hele, tady mám pro tebe stírací los. No tak díky, hned začni no. Stírat. Ty si tady zatím hraj s kusem papíru. Aspoň se trochu uklidníš. Halinko, papír. Tak já hezky papír. Stírej. A to, co tam budeš mít, bude název hlavního chadu. Už jsem napjatý. Ještě budete litovat, že jste toho krabicáku nevypili víc. Bobika. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, nebo ho sdílejte svým přátelům. A samozřejmě si také připomeňte nějaká další videa z mé produkce. Určitě mě sledujte také na sociálních sítích. Ještě jednou vám děkuji za zhlédnutí a mějte se hezky. Ahoj.